OK, takže na zadě, já jsem Michal Noštanás a tentokrát asi tu mýho dalšího a tentokrát čtvrtýho dílu z naší série z Minecraft Herobrine modu. Každopádně nevím, jestli jste si to všimli, ale vzadu za náma poskakují mobové. Teďka tam zmizel, kámo, viděli jste toho pavouka, teď tam celou dobu byl, celou dobu jsem na něj koukal a najednou z ničeho nic zmizel. Každopádně já vás vítám u dalšího dílu z vaší oblíbené série. Já vím, že to říkám pořád dokola, ale je to tak. A tentokrát tady máme dokonce teda už čtvrtý díl. S tím, že v minulém díle jsme si postavili Herobrine totem, udělali jsme si takový ty základy ohledně těch zajímavějších věcí. Tamhle vzadu na nás kouká, ještě není teda aktivovaný, což já teda za chvilinku hnedka vrátím zpátky a hnedka to prostě všechno vyřeším. A myslím si, že v dnešním díle toho uděláme trošinku víc, nejsem si jistý ohledně délky, jak to bude vypadat, ale... OK. Dobrý, já vás tady nechám, doufám, že se vám to tady bude líbit, doufám, že to prostě... Doufám, že vám to nebude vadit, že tady obcházím takhle, jo. Každopádně tady, jak jsem říkal, tak tenhle ten díl možná nebude úplně nejkratší. Je to z toho důvodu, že mám dneska v tomhle tom díle v plánu udělat nějaký sklad. A myslím si, že to je docela dost užitečná věc vlastně do tady téhle té série. Protože ten sklad nám usnadní hodně věcí, když budeme mít prostě nějaký bloky zbytečný, nebo prostě ať už se bude jednat to nějaký písek nebo nějakou hlínu, můžeme se na to prostě udělat jednoduše nějaký truhly. A jo, teďka jsem aktivoval to tam, jsem si říkal, že to je zablízklo. A teďka už by se měly dít ty zajímavější věci. Jo, teďka už by se měly dít ty věci, na který prostě čekáte, zatím se teda za celý čtyři díly vůbec nic nestalo. Ale třeba tomu bude jinak. Dámy a pánové, nikdy nemůžete vědět, co se bude dít. Tady tohle to miluju, kámo. Jako, jedna věc je se na to dívat, když se to děje a chcete to. A druhá věc je se na to koukat, když to chcete, nebo když to teda spíš nechcete a koukáte se na to, jak padáte třeba do lávy. To je taky druhá věc, jo. Já nevím, proč s tím hraju, ale je to hodně zajímavý. Nevím, kámo, je to fakt pěkný. Je to fakt pěkný, ale už to nechám být. Tak jo, zpátky k věci, dámy a pánové. Máme na sobě brnění, máme všechny věci, které teda budeme potřebovat dneska. Normálně dokonce jsem si připravil pro tady tohle video několik kamenek. Se nám bude určitě hodit na ten spodek. A uvidíme teda, kolik toho budeme potřebovat. Já si myslím, že třeba kolem 10 staků, možná i míň, nám bude stačit úplně bohatě na celý ten sklad. Každopádně myslím si, že se na to můžeme rovnou vrhnout, dámy a pánové. Nejsem si teda úplně jistý, jak to uděláme, ale nějak jsem přemýšlel, že by tady len streamoval v tomhle místě by to nebylo špatný, udělat zase nějaký schody nebo tak. A nebo bychom to mohli prostě udělat nějak jinak, nějak speciálně, třeba prostě jinačí cestou. Tady bychom mohli udělat nějaký schody. Mně napadlo. Nahoru by to mohlo vést, tam bych chtěl udělat nějakou enchanting místnost, nebo tak. A protože pokud jste se koukali do popisu videa, tak víte, že máme tady několik úkolů, které musíme splnit. Jedním z úkolů je udělat si vlastně očarované věci. Zatím teda nemám vůbec nic, ale máme úplně všechny věci, které tady máme očarovat. A to je vlastně úplně všechno. Každopádně, dámy a pánové, mám normál, že jo? Mám, že jo, paráda. Já bych se na to vrhnul, akorát přemýšlím, jak bychom to mohli udělat. Napadlo mě, že by taky nemuselo být špatný udělat tady nějakou takovou speciálnější cestu. Takovou třeba do spirály, chápete mě? Takovou, já nevím, 3x3 by možná stačilo, že bychom prostě šli takhle dolů párkrát kolem sloupku. A dole bychom měli takový ty věci naše. Ale já myslím, že to vůbec to není špatný nápad. Asi to udělám, ten můj návrh, který jsem tady teďka navrhl během 10 sekund. A pustíme se rovnou do toho. Vy asi víte, co tím myslím. Mám na mysli... No já jsem to prostě vysvětlil jsem to dobře. Nevím, proč se to tady snažím zase vysvětlovat, když je to vlastně úplně jednoduchý. Nemáme lopatu. Lopatu máme tady, parádní. Nějak to tady skopem. A když tak se vám ozvu, až tady budou mít takový ty základy toho skladu a až to bude všechno připravený. Tak jo, dámy a pánové, pro začátek tady ten takový ten základ mám.
Byli s tím teda hodně velký problém, protože já jsem to tady musel celý takhle přestavit tím sandstonem, aby tam to tady nepřetíkala voda. Zatím to teda takhle kape, ale my sem keráme tady tyhle ty sliby, tak doufám, že to bude v pohodě. A myslím si, že takhle na začátek to vypadá hodně pěkně. Rozhodl jsem se, že to udělám vlastně na střídačku tady tohohle z toho bloku s tímhle s tím stonebrickem. A pak tu podlahu, to udělám úplně na stejný princip, možná trošinku jinak, ale udělal bych to jako, že tady budou dva bloky, pak tady budou ty dva bloky dalšího bloku, a pak zase, a bude se takhle střídat, udělal bych tady takovou, něco jako šachovnici, něco jako mám nahoře, ale nebude to šachovnice přímo, bude to něco jinačího. A myslím si, že to vůbec není špatný nápad. Jinak budu potřebovat hodně dřeva na ty truhly a to je vlastně úplně všechno. Jinak je docela zajímavý, že se mi tady ještě nezjevil Herobrine. Jako ničeho se nebojte. Všechno funguje tak, jak má. A Herobrine by se měl určitě spawnout prostě bez problémů. Máme ho tam aktivovanýho. Někdy se prostě budeme podívat na nějaký průzkum, protože se nemusíme ničeho bát. Nastavili jsme si prostě mod, ve kterém nepřijdeme o žádné věci, když zemřeme. Takže můžeme klidně z ničeho nic odejít a prostě jen tak prozkoumávat. A čekat na smrt. Protože proč ne, že jo? A to je vlastně tak všechno. Já si tady tenhle ty torče dám někam takhle zatím na bok, protože teďka se vrhnu na spodek vlastně tady tyhle ty části. Ještě nevím, jak to přesně rozmístím, jak to tady udělám s těma věcma, ale už si to nějak jako dávám do souvislosti, nějak si to v té hlavě představuju, jak by to mohlo vypadat. Kam bychom mohli dát nějaký z některých těch věcí. Jak vidíte, mám teďka plný inventář, takže už nemám kam dávat tady tyhle ty věci, budu si to muset odklidit. A to je taky přesně ten důvod, proč chci vlastně udělat nějaký sklad, protože těch věcí bude mít víc a víc. A když se to takhle bude hromadit, tak se to přece nebudeme dávat do nějakých třeba 10 truhel nahoře, které se tam to budou hromadit. Bude to vypadat strašně divně, když tam toho bude tolik. Každopádně, myslím si, že to je hodně dobrý nápad, ten sklad. Já jsem to měl vlastně i v minulé sérii, pokud jste se koukali. Pokud ne, tak vám to říkám i tak. A bylo to hodně efektivní, bylo to hodně užitečný a bylo to fakt dobrý. A z toho důvodu to vlastně taky dělám, že jo? Takže to se nám určitě bude hodit. A do dalšího dílu se můžeme jen tak prostě volně procházet a můžeme prostě chillovat. Bude to takový speciální díl, ve kterém nebudeme dělat vůbec nic. A budeme se prostě odreagovávat. A třeba se nám dokonce něco stane, třeba potkáme toho našeho kamaráda, na kterého tady celou dobu čekáme. Ale už mám zase plno. Já si to všechno odklidím. A vezmu si tady krumpáč. Já i nechci používat ten diamantový, jak tady mám. Protože to je velká škoda. Zatím jako diamantů nemáme úplně extra moc. Máme tady 11 diamantů, takový ten základ. A protože v cílu je, že si máme udělat diamantové věci, tak jako budeme potřebovat hodně diamantů. To je jedna věc. Ale druhá věc je to, že je zatím používat nebudeme, aby jsme to takhle neplácali. Každopádně já sem kerám věci. Mohli jste si všimnout, že tady mám hodně těch stonebricků. Jak jsem říkal, hodně jsem těžil za kamerou, takže vlastně všechny ty věci, které tady mám, jsem natěžil. Mám tady dřevo z minulého dílu. A tak, jo, tady mám nějaký ploty. Lopaty tady mám dvě, nevím proč. A chtěl jsem si udělat ten krumpáč, ale já se možná udělám dva pro jistotu, aby se nám to, když tak třeba na příští díly mohlo hodit. Vezmu si tady dřevo, kámo jak pán, to semka takhle zasadím jak mrkev. Udělám si tady dva krumpáče, jeden si dám semka, tady tenhle ten si dám za to. Tady mám maso, dám to dovnitř. A teďka se teda vrhneme teda na spodní část. Viděl bych to tak, že bych semka dal možná nějaký timelapse, aby to tady nebylo takový jakože zpomalný, abych vás tady nezatěžoval pořád tím, jak tady kopu nebo tak a pořád tady mluvím k něčemu. To je tak všechno, dámy a pánové, takže my se uvidíme, až to tady bude kompletně hotový a až to bude prostě úplně nachystaný, pak si pro vás teda připravím ty truhly, jak to semka budeme dávat, napíšu tam nějaký názvy a jdeme na to! Thank you.
Tak jo, nevím, jak dlouho jsem to tady dělal, ale mám tady udělaný ten základ, na který budeme dávat ty truhly. Ještě si nejsem jistý, jak to tady rozložím, tak aby to bylo jakoby fakt dobrý, ale rozhodl jsem se, že to budu dělat tak, že tady vždycky na to místo, kam chci dát tu truhlu, dám takhle prostě ten slep a potom tam tu truhlu umístím, anebo to můžu dát takhle mezi to, a pak na to třeba napsat cedulkou, co to je, nebo tak. Budeme tady mít hodně místa, takže si myslím, že tady toho prostě se vejde hodně. A dřeva tady máme přece jenom taky hodně, takže to můžeme prostě kdykoliv použít. A v příštím díle můžu říct, že můžeme jít třeba na dřevo nebo něco a budeme pozorovat toho Herobrina, pokud se teda nám podaří ho najít, je to dost možný. Ale nejsem si jistý, můžeme pozorovat prostě okolní svět, jak bude vypadat, jestli tam něco mění, jestli tam jsou nějaký pasti, jestli prostě náhodou z ničeho nic neuvidíme Herobrina, který tam na nás bude koukat a sledovat nás, což je taky hodně zajímavý. Každopádně, dámy a pánové, tady tohle to podle mě nevypadá vůbec špatně, ještě to tady můžu nějak osvítit, ale to bych spíš možná udělal třeba potom, když to bude být už jakoby hotový. Zatím to tady nechám takhle. Udělám si teda několik těch truhel. Uvidím, kolik jich takhle jako udělám. Takhle jich udělám 8. Možná těch 16 by to šlo. Hele, máme jich zatím 16. Nejsem si jistý, jak to tam rozložím, ale uvidíme ještě. Hele, kdybych to dal třeba tady takhle, není to podle mě špatný nápad. Teďka mě napadla taková myšlenka, že abychom tady nevyužili ten prostor tak špatně, že bychom to mohli dát třeba semka. A potom přímo na tady tohle místo bychom mohli dát tu truhlu druhou. Třeba semka a semka. Jako nevypadá to tak špatně. Na to napíšeme, co tam bude. Tady taky napíšeme, co tam bude. A nějak bychom to tady mohli takhle doplnit. Já myslím, že to není vůbec špatný nápad. Tady to taky uděláme. Jo. Kámo, mě se strašně pletou ty bloky, nevím, jak je to možný, ale docela se mi to plete. Víte, jak to myslím? Myslím třeba, když ty vykopat tady tohle, vezmu si sekerku, když ty tady tohle, vezmu si prostě knumpáč. Jsem takový divný člověk, já vím. Já vím, že to není prostě tím, že jsem úplně špatný. No, ono to dost možná je tím, že jsem úplně špatný, protože si to takhle pletu, ale co to je jako jedna věc, jo? Počkej, tak jo, jak bychom to tady mohli dát? Tady se nám to teda vychází tak, že bychom to dali. Jo. Tady mě napadlo, že bychom to dali takhle, tak dvě semka, pak semka taky dvě a semka bychom dali jednu semka takhle malinkou. Já to tady teda skopu, zničím to tady. Uvidíme, jak nám to tady bude vycházet. Zatím to teda vychází pěkně. Myslím si, že to jako nevypadá vůbec špatně. Máme docela málo truhel, ale s tím si snad možná vyhrajeme. A jako takhle fakt to nevypadá špatně, přímě. Čekal jsem, že to bude vypadat hůř, ale vypadá to celkem v pohodě. Kdybychom chtěli využít zase toho místa úplně maximum, tak semka klidně můžeme taky dát truhly. Jo, možná to udělám, možná to takhle nechám. Semka dáme cedule, jasně kámo, to bude tak prostě dobře využitý. Já se podívám, jak to tady bude vycházet. Kdyby dal semka, to máš dvě. Tady další dvě, tady další, tady další. Tadyhle se nám to teda úplně nevychází, ale já to tady můžu zase zničit a když tak dát do prostředka tu truhlu. Takže to takhle udělám. Kámo, vůbec mi to nevadí, tady tenhle ten systém, který jsem si tady udělal, je fakt dobrý. A vůbec to není špatný. Jako na to, že jsem to teďka vymyslel, je to hodně zajímavý. Ještě si teda udělám nějaký ty truhly, aby jsme to tady měli takhle kompletní. A to bude asi tak všechno. Možná do budoucna, do dalšího dílu, bych tam mohl dát nějaký cedulky, abyste vlastně viděli, na co všechno to tam budu mít. A nějak vás v tom teda zorientuju. Asi si udělám z toho dřeva normálně ty truhly. Přece jenom tady tohle dřevo nepoužíváme tolik. Nebo spíš jako používám, je takový jakože méně cený než to hnědý, jo. Já vím, že to hnědý tady máme hnedka u baráku, já vlastně ani nevím, co říkám, kámo. Já bych si měl prostě zpamatovat. A tady to uděláme teda úplně stejně jak tam, úplně takhle. S tím, že žádný rozdíly tam nebudou, já prostě nevím, co zase říkám. Tady se takhle skopne pěkně. Semka dáme teda ty truhly. A ještě, kámo, ještě budu potřebovat pár truhel, ale zatím to teda vypadá hodně zajímavě. Semka si dám takhle
ty slevy. Bum, bum, bum. A ještě potřebujeme 3 truhly. To kámo, vůbec není špatný tady tohle. Pak si teda dojdeme teda ještě pro ty torče, já mám u sebe vlastně. Jo, takže to tam osvítíme. A pak když tak ukončíme tady tohle video. Nejsem si jistý, kolik budeme třeba bloků teďka. Jo, ještě dva. Já jsem líný počítat, chápete mě. Proto se ptám sám sebe, že nevím, kolik budu potřebovat bloků. Tak jo, máme 3 truhly. Budeme to tam teda zatím takhle dát. Pokud byste chtěli ode mě, abych to tady nějak upravil, klidně mi dejte vědět do komentářů pod tady tohle video, jestli se vám třeba nelíbí nějaký styl, klidně mi to napište, abych jakoby věděl aspoň nějakou, jakoby, nějakou reakci od vás. Já bych to dal teďka úplně, a nejsem si jistý, jestli to takhle budu dávat, možná je tady toho docela hodně, tak třeba takhle, že bych to semka nějak švihnul, takhle, pak třeba tady a buď to, no jo, a tady dám asi semka. Kámo, já vím, že to je takový random, ale musím si tady nějak uspořádat, aby to nevypadalo úplně nějak špatně, aby jsme v tom měli nějaký pořádek a aby to bylo prostě takový přehledný. Já vím, že všechno komentuju, kámo. Vím, že všechno pořád okomentovávám. Existuje to slovo, se vůbec okomentovávám? To je strašně divný. Já vždycky vymyslím jako zkomoleninu a je to vlastně úplně totálně zvláštní. A ani nevím, jestli to slovo existuje. Každopádně tady tohle si myslím, že není vůbec špatný. Do takových těch menších truhel bych mohl dávat třeba takový buď to odpadky, anebo bych tam mohl dát třeba cennosti. Třeba semka. Vůbec by mi nevadilo, kdyby tady byly třeba cennosti nebo něco takového. Ale to už teda uvidíme, v dalším díle se na to koukneme. Teďka teda máme noc, tady nás možná před barákem bych si mohl trošinku upravit tady takovou chybičku. A myslím si, že jsme odvedli dneska v tady v tomhle tom díle hodně velkou práci, hodně dobrou práci a hodně užitečnou práci. Myslím si, že se nám to hodně povedlo. Já to tady ještě trošinku takhle zlepším, protože mám ten sandstone a nevím, jestli to jako tady musí být. Změnil jsem to tady okolo tak, že tady máme ten sandstone, dělal jsem to vlastně kvůli tomu, aby se nám ta voda nedostala a nevypadá to ani špatně, možná bychom to mohli dát do kombinace s tím tmavým. Ještě možná taková menší zdrobnělina. Udělal bych to ještě před závěrem tady tohohle z toho dílu, nejsem si vůbec, ale vůbec jistý, jak moc dlouhý tady tenhle ten díl bude. Ale si jste to vím, že by nebylo vůbec špatný udělat na střídečku tady tenhle ten sandstone s tímhle s tím tvamým dřevem. Já to asi udělám, já to udělám takhle na kombináciu, ty kokos. Normálně naházím to semka a prostě myslím si, že to nebude vůbec bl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 
nazvat Eminem nebo něco takového, protože já dokážu normálně mlít v kuse bez nějaký pauzy a bez nějakých pomalých přeřeků a prostě pořád a pořád říkám nějaký slova, je to prostě strašně divný. Jako je to hodně zajímavý, nevím vlastně, já sám sebe nechápu, jo. Kámo, fakt je to hodně zajímavý. V realitě jsem takový smutný člověk, který nemá kamarády a prostě nic. Ne, samozřejmě si z vás dělám srandu. Hele, teď jsem měl takový špatný pocit, že tady něco bylo. Nejsem si jistý, jestli mám halucinace, ale zdalo se mi, že jsem tam viděl jako kdyby partikly. Myslím takový ty efekty, jakoby když z ničeho nic se něco objeví, nebo prostě něco se spawne. Třeba se mi to zdálo, ale jako viděl jsem to. A nebo to bylo prostě třeba, že tady umřel skvit, nebo že tady prostě, já nevím, hořel torč, nebo něco takového. Chápete? Ale třeba mám halucinace jenom, třeba prostě už mě trošinku totálně jebe. Jo, to bylo takový jako, že chápete, trošinku totálně. To je trošinku jako, jde to od sebe, ale jako jo. Ale tady jsem to ještě trochu upravil, aby jsme to tady neměli takhle propojený, by vypadalo to totiž totálně divně. A napadlo mě, že v dalším díle teda, já už to říkám teďka po třetí, ale mohli bychom se teda projít, mohli bychom si vlastně natěžit nějaký ty suroviny, protože už nám dochází dřevo. Tamhle ten totem na nás kouká a zatím se teda ještě nic nestalo, ale myslím si, že tomu v dalším díle bude jinak. V dalším díle bych teda chtěl jít na tu výpravu. Chtěl bych si teda udělat takhle takový ohraničení společně s plotem.
kolem tady toho, z toho celého baráku, aby se semka nedostávali mobové, aby jsme to tady prostě měli nějak hezký. Možná bych tu vodu trošinku změnil a uvidíme podle toho, jak to teda budeme stíhat. Jako času bude dost určitě. A pokud vás tady tohle to bude bavit, hodlám v tom pokračovat a podle mě to jako není vůbec špatný. Uvidíme, tady tohle to jsem teda řekl, že udělám vlastně v offscreenu. Takže tak. A to je vlastně všechno. Já děkuju, že jste se koukali na tady tohle to video. Pokud se vám líbilo, klidně dejte palec nahoru, je to fakt super věc. A my se uvidíme u dalšího videa, dámy a pánové, takže zatím čau.